Přišla z nenadání, probudila můj uzavřený svět. Svítí bez přestání, volá ta či stůj. Já jsem tady a teď, teď, teď. Pro obohacení života sociálně izolované skupiny seniorů nyní více než jindy pořádají sociální služby hudební vystoupení. V úterý 5. května se v České Třebové konaly hned 3 tyto koncerty pod okny. Snad největší pozornost byla věnována profesionální hudební skupině Michala Hrůzy, který přijel v rámci svého turné po sociálních zařízeních dopoledne koncertovat také pod balkóny českotřebovských domů s pečovatelskou službou. Akce byla realizována díky spolupráci skupiny s Červeným křížem. Obsahovala také určité prvky showbiznisu, i když se samozřejmě jednalo o benefiční vystoupení. Počasí přálo, písničky se líbily. Bylo to jako na velkém koncertu. Měsíční zář, svůj závoj, rozprostřela na polštář. Neděje se noc, ukryje tě víc, před světlý večernic. Vždyť víš, vždyť víš, že to jsi jako já, a já jsem jako ty, ze stejný planety. Oh, že ty jsi jako já, a já jsem jako ty, všechno se stejný zdá, dnes jako před lety. Plamíně v očích máš, když vyprávíš, když usínáš. Čas proměnil ti tvář, o nic neprosíš, nic nežádáš. Je to jak bílý sníh, když jsi ve spánku, je to jak tichý smích, do tvý červánku. Dýcháme stejný vzduch, propojil se kruh. Budu tady stát, jenom nám dávný duch. Vždyť víš, vždyť víš, že ty jsi jako já, a já jsem jako ty, ty jsi stejný planety. Loučil se tam námořník se svou dívenkou a Japonečce malé. Na stejném místě se pak odpoledne konalo skromnější, ale také velmi dobře přijaté vystoupení českotřebovské skupiny Nahonem, kterou znají například návštěvníci muzejní noci chaloupce Maxe Švabinského v Kozlově. Skupina také úspěšně vystoupila v domově pro seniory v Ústí nad Orlicí. Po 16. hodině pak vystoupení přerušil déšť. Asi máš jako med, někde chladná, umíš být jak led. Když se pozdě domů vrátím, na pár dnů tvou přízeň ztratím. Taková, jo, taková, jseš někdy ty. Nervy máš napnutý, člověk stěží tě pak donutí, aby si neskoš na smetí. A naše láska džínová, nám dvěma patří a nám se podobá.
Strachy, starosti, problémy, hlouposti za nás vyřeší. Džínová láska, Džínová láska, Džínová láska, Džínová láska. Moc děkujeme. Další koncert se konal dříve odpoledne pod balkony Českotřebovského domova pro seniory v Bezděkově. Zde již podruhé vystoupila hudební skupina učitelů Ústecké Zušky pod vedením Lindy Gregarové. Svým repertoárem se obyvatelům domova, se kterými si dobře rozumí, velmi zavděčila. Tak dobré odpoledne. Dneska jsme vám zahráli tady podruhé, protože je krásný jarní den, sice trošku zima, ale počasí vyšlo, sluníčko nakonec svítí.